Televize Light Channel uvádí Trojandělské poselství. Žeň země je zralá. Skloňme své hlavy k modlitbě. Náš Otče a Bože, jaké privilegium to je být dnes ve Tvé přítomnosti. Prosíme, když budeme otevírat Tvoji svatou knihu, aby Tvůj Duch Svatý byl tady a učil nás věci, které se potřebujeme naučit v těchto posledních dnech lidské historie. A děkujeme Ti za vyslyšení naší modlitby, kterou se modlíme v drahém jménu Ježíšově. Amen. Název našeho dnešního studia je Žeň země je zralá. A chceme se na začátku našeho studia podívat z ptačí perspektivy na obsah zjevení 14. kapitoly. Něco z toho bude opakování, ale něco z toho bude nové, alespoň co se týče posloupnosti událostí, které v této kapitole najdeme. Nejprve v této kapitole najdeme tři anděly, kteří nesou poselství světu. Tato tři poselství jsou posledními božími poselstvími planetě Zemi. Víme, že tato poselství jsou doprovázena mocí Ducha Svatého. Protože si při našem dnešním studiu všimneme, že když tito tři andělé prohlašují své poselství, že země je zralá a hrozny země jsou také zralé. Ve starověkém Izraeli to byl pozdní déšť, díky němuž žeň dozrála a samozřejmě pozdní déšť reprezentuje vylití Ducha Svatého. Takže v zásadě je trojandělské poselství doprovázeno mocí Ducha Svatého a touto mocí nebo tímto pozdním deštěm svět dozraje do stavu, který Bible nazývá sklizní a hrozny. Teď si také všimneme, že tito tři andělé nesou celosvětové globální poselství, což znamená, že sklizeň je celosvětová a taktéž i hrozny jsou celosvětovou sklizní. Tato tři poselství v zásadě rozdělí svět do dvou skupin. Jedna skupina věrných zachovává Boží přikázání, včetně čtvrtého přikázání neboli přikázání o sobotě. Ta druhá skupina porušuje Boží přikázání a neposlouchá velkou pravdu o sobotě, kterou v písmu najdeme. Jedna skupina obdrží podle Bible Boží pečeť, to jsou ti poslušní Bohu, a ta druhá skupina obdrží znamení šelmy, což, jak už jsme studovali, znamená vědomé zachovávání prvního dne týdne. Zatímco velmi jasně rozumíte, že dnem odpočinku je sobota. A tak nám Bible říká, že tu budou dvě skupiny. Způsob, jak lidé na tato poselství budou reagovat, určí to, v jaké skupině budou. Ve zjevení 14. kapitole jsou tyto dvě skupiny popsány jako žení země, což jsou spravedliví a na druhé straně jsou hrozny, neboli vinobraní země, které reprezentuje bezbožné. Teď je důležité si uvědomit, že spravedliví jsou podle zjevení 14, jak jsme studovali, zhromáždění uvnitř města Jeruzaléma, zatímco bezbožní neboli hrozny jsou zhromážděni mimo město Jeruzalém. Teď je tu velmi důležitý princip, kterému potřebujeme rozumět, abychom pochopili, co budeme dnes v naší lekci studovat, a to je, že v knize Zjevení není Babylon doslovným Babylonem na středním východě. Babylon je ve skutečnosti duchovním, symbolickým, celosvětovým systémem, který se staví proti božímu lidu. Na druhou stranu ani Jeruzalém není doslovné město. Jeruzalém reprezentuje boží věrný lid v globálním měřítku, který zachovává boží přikázání a má svědectví Ježíšovo, stejně tak jako víru Ježíšovu.
Takže jinými slovy je Jeruzalém místo, kde je Boží lid shromážděn. Ale Jeruzalém je symbolický neboli duchovní. Babylon je místo, kde jsou shromážděni bezbožní, ale musíme ho chápat v duchovním a globálním neboli celosvětovém smyslu. Teď mi dovolte na začátku našeho studia tento princip trochu osvětlit, protože to bude základem pro to, co budeme dále v naší lekci studovat. Chci, abyste teď pochopili to, co nazývám zákonem doslovným a duchovním. Budu to ilustrovat povídáním o oděvu, který nosili naši první rodiče Adam a Eva. Bible nám říká, že Boží roucho je rouchem světla. Ve skutečnosti je pravá církev ve Zjevení 12 reprezentována jako žena, která je oděná sluncem. Když se Ježíš proměnil, Bible říká, že jeho roucho zbělelo jako světlo. Jinými slovy byli Adam a Eva ve svém stavu nevinnosti a spravedlnosti oděni doslovným rouchem ze světla. Ale toto doslovné roucho ze světla bylo symbolické. Představovalo jejich spravedlnost neboli jejich poslušnost Bohu. Takže v zahradě Eden máme doslovné roucho a máme to, co doslovné roucho představuje. To doslovné roucho je rouchem ze světla, skutečného světla, které zakrývalo Adama a Evu, a symbolické roucho je to, které představuje spravedlnost neboli poslušnost Bohu. V Genesis je nám řečeno, že když Adam a Eva Boha neposlechli, zůstali doslovně neboli fyzicky nazí. A Bible nám říká, že to bylo proto, že byli Bohu neposlušní, stali se tedy nespravedlivými. Jinými slovy, jejich nahota, doslovná nahota, také symbolicky představovala duchovní nahotu, nespravedlnost neboli neposlušnost Bohu. Takže si všimněme, že v zahradě Eden bylo doslovné a duchovní roucho. Doslovný šat ze světla, který představoval duchovní spravedlnost. Potom, když člověk zřešil, zůstal doslovně nahý a Bible nám říká, že to představuje fakt, že v tu chvíli už nebyl spravedlivý. Bible nám také říká, že Bůh tento problém nahoty vyřeší dvěma způsoby. Vidíte, musí vyřešit problém duchovní nahoty stejně jako tu doslovnou nahotu. Teď nám Bible říká, že první věc, kterou Bůh udělá, je to, že nás přikryje duchovním rouchem Kristovy spravedlnosti. Jinými slovy je to symbolické roucho Kristovy spravedlnosti. Podívejte se do Galackým kapitoly 3 a verše 26. Galackým 3, verš 26 a budeme také číst verš 27. Tady se píše, neboť všichni jste synové Boží skrze víru v Kristu Ježíši. Vždyť vy všichni, kteří jste byli v Krista pokřtěni, všimněte si, Krista jste oblékli. Očividně jsme si Krista neoblékli doslova. Nemáme doslovné roucho ze světla, máme duchovní roucho představující spravedlnost Ježíše Krista v symbolickém smyslu. Ale Bůh jednoho dne potřebuje člověka obnovit v plnosti tak, jak byl v zahradě Eden. A mimochodem, když říkám člověk, mluvím obecně, myslím ženy i muže. Ale Bůh musí obnovit nejen duchovní roucho Kristovy spravedlnosti tím, že nás přikryje duchovně, ale jednou, jak říká Bible, nám dá znovu doslovné roucho ze světla. Ale ten doslovný šat přijde v budoucnu. Chci, abyste si všimli Zjevení 7, 9 a 10, kde se o tom momentu mluví. Tady se píše, potom jsem uviděl, a hle, veliký zástup, který nikdo nemohl spočítat, ze všech národů, kmenů, jazyků a z každého lidu, jak stojí před trůnem a před Beránkem. Teď si všimněte tohoto. Oblečení v bílá roucha, palmové ratolesti v rukou a volají velikým hlasem, záchrana náleží našemu Bohu, tomu, který sedí na trůnu a Beránkovi. Všimněte si tady, že Boží lid je s Ježíšem v nebi. A Bible nám říká, že jsou oděni v bílá roucha. To jsou doslovná roucha ze světla, takže ve skutečnosti to, co Ježíš udělá, je, že nás v tomto období lidské historie přikryje duchovním rouchem Kristovy spravedlnosti.
A samozřejmě, až Ježíš přijde znovu, dá nám nesmrtelné tělo a přikryje nás doslovným rouchem ze světla, jako bylo roucho, které přikrývalo Adama a Evu. Toto je princip, který musíme mít na mysli, když dnes budeme studovat Zjevení 14 a verše 14 až 20. Říkáte si, jakou má toto spojitost s tím, co studujeme? Jde o to, že když Bible mluví v proroctví o Jeruzalému, v první řadě jsme všichni v duchovním Jeruzalému dříve, než nás Ježíš vezme do doslovného Jeruzaléma, až znovu přijde. Jinými slovy, jsme duchovně v Jeruzalémě, dokonce i když žijeme na jiných místech na zemi, a jednou, když budeme věrní, nás Ježíš vezme do doslovného Jeruzaléma. Dovolte mi vám přečíst některé verše, které tento důležitý princip ukazují. Židům 12, verše 22 až 24. Židům 12, 22 až 24. A chci, abyste si všimli času tohoto slovesa. Ale přistoupili jste, mluví se o Božím věrném lidu, přistoupili jste k hoře Sionu. To říká v době, kdy psal Židům. Přistoupili jste. Jinými slovy, tam už byli. Je tam napsáno, ale přistoupili jste k hoře Sionu a k městu živého Boha. Jaký je to Jeruzalém? Nebeskému Jeruzalému a k 10 000 andělů, k slavnostnímu zhromáždění a k církvi prvorozených, kteří jsou zapsáni v nebesích. Všimněte si, že klíčem je, že Boží lid doslovně není v nebi, v Novém Jeruzalémě. Jsou zapsáni v nebi, jinými slovy jsou občané nebe, takže se ve verši 23 píše k slavnostnímu zhromáždění a k církvi prvorozených, kteří jsou zapsáni v nebesích a k Bohu, soudci všech a k duchům spravedlivých, kteří jsou učiněni dokonalými a k prostředníku nové smlouvy Ježíšovi a ke krvi pokropení, která mluví lépe než Abelova. Takže tady autor knihy Židům říká, že jsme přišli k Sionu, přišli jsme do nebeského Jeruzaléma, už jsme duchovně započítáni do nebeského Jeruzaléma, dokonce i když žijeme v různých částech světa. Chci, abyste si také všimli Galackým kapitoly 4 a verše 26. Tady apoštol Pavel výslovně říká, že křesťané jsou obyvateli nového Jeruzaléma. Je tam napsáno, ale horní Jeruzalém je svobodný a ten je naší matkou. Také si všimněte Filipským kapitoly 3 a verše 20 a 21. Filipským kapitola 3 a verše 20 a 21. Je tam napsáno. Vždyť naše občanství je v nebesích, odkud také dychtivě očekáváme zachránce, Pána Ježíše Krista, který přetvoří tělo naší poníženosti ve stejnou podobu těla jeho slávy působením, kterým je mocen si také všecko podmanit. Takže tady nám apoštol Pavel v jeho listu Filipským říká, že naše občanství je v nebi. Já jsem občan Spojených států, ať už cestuju do Kolumbie, Venezuely nebo Anglie nebo jiných zemí světa, mohu říct, že opravdová země mého původu, země, kde je mé občanství, jsou Spojené státy. A tak je to i s naším duchovním občanstvím. Můžeme žít kdekoliv ve světě, ale naše jméno a občanství je v Novém Jeruzalémě, v nebi. Takže když zjevení mluví o Božím lidu v Jeruzalémě a hroznech neboli bezbožných zhromážděných mimo Jeruzalém, není řeč o zhromažďování bezbožných okolo doslovného města Jeruzaléma, aby toto město na středním východě napadly. Říká se tam to, že se globální Babylon, představený vinným lisem, zhromáždí okolo Božího lidu, který je celosvětově duchovně v Jeruzalémě, a toto bude ten závěrečný boj. Ve skutečnosti si všimneme, že ti bezbožní se zhromáždí okolo Božího lidu na celém světě se snahou o jejich zničení. Ale my samozřejmě víme, že když Ježíš přijde, tak vezme všechny občany Nového Jeruzaléma do Nového Jeruzaléma a potom po 1000 letech budeme žít v městě Jeruzalémě. A to bude hlavní město vesmíru. Teď bych chtěl, abychom šli do Zjevení 14, verše 14 až 16, kde je zmínka o první žni.
První žen je nazvána žní země a v zásadě reprezentuje ty spravedlivé. Už jsme studovali, že oddělení této žně od hroznu se děje před Ježíšovým příchodem k soudu. Jinými slovy, existuje v nebi vyšetřující předadventní soud, kde podle reakce, kterou lidé mají na trojandělské poselství, je Bůh rozdělí do skupiny spravedlivých a skupiny nespravedlivých ještě před druhým příchodem Ježíše Krista. A tak se teď podíváme na Zjevení 14, verše 14 až 16, kde se řeší oddělení spravedlivých. Tady ve verši 14 se píše: A uviděl jsem, hle, bílý oblak, a na oblaku sedí někdo podobný synu člověka. Chci, abyste si to pamatovali. Syn člověka sedí na oblaku. A potom se tam píše, že na hlavě má zlatou korunu a v ruce ostrý srp. Takže syn člověka přijde na oblaku a také přijde, jak si všimneme, ke svému otci, k věkovitému, a má srp v ruce a samozřejmě srp tu je pro sklizeň. A teď si všimněte verše 15. Je tam napsáno: A další anděl vyšel ze svatyně a volal mocným hlasem na toho, který seděl na oblaku: Pošli svůj srp a začni žeň, protože přišla hodina žně a dozrála úroda země. A jak jsme si právě všimli, sklízení neboli oddělení nastane před druhým příchodem Ježíše. Protože když Ježíš přijde, přijde odměnit svůj lid. Takže předtím musel určit v nebeském soudu, kdo je jeho lid. A tak tento anděl říká tomu, kdo sedí na oblaku: Pošli svůj srp a začni žeň, protože přišla hodina žně. A teď poslouchejte toto. A dozrála úroda země. Chci, abyste si pamatovali, že se tu říká, že žeň země je zralá. Protože jen o trochu později půjdeme do starozákonního pozadí této pasáže Zjevení 14 a všimneme si, že se tam neříká země. Říká se tam něco jiného. A tady se říká: a dozrála žeň země. Verš 16. A ten, který seděl na oblaku, hodil svůj srp na zem. Tady je to znovu. A země byla požata. Teď není pochybnost o tom, že tato skupina jednotlivců, kteří jsou sklízení, neboli oddělení pro soud před druhým příchodem Ježíše, jsou spravedliví. A všimněte si, že toto oddělení se bude dít po celé zemi a jsou shromážděni ve městě Jeruzalém. O něco později si všimneme, že tu nejsou shromážděni doslova. Jsou tady shromážděni duchovně neboli symbolicky, protože jsou občany Nového Jeruzaléma a nacházejí se všude po světě v různých zemích. A tak tato první skupina jsou vlastně ti, kteří zachovávají Boží přikázání. Ti, kteří mají Boží pečeť, protože z lásky k Ježíši zachovávají sedmý den sobotu. A to jsou ti, kteří budou ve skutečnosti na Boží straně v tomto závěrečném konfliktu nebo závěrečném sporu. Mimochodem, kniha Daniel také mluví o tomto soudu syna člověka, který přichází sedící na oblaku, aby provedl soud. A samozřejmě srp reprezentuje soud. Pojďme si přečíst Daniele kapitolu 7 a verše 13 a 14. Daniel 7, 13 a 14. Tady Daniel, inspirovaný Duchem Svatým, píše: V těch nočních viděních jsem přihlížel a hle, poslouchejte toto. Z oblaky nebes přicházel synu člověka podoben. Úplně to stejné jméno, které najdeme ve Zjevení 14. Z oblaky nebes přicházel. Vidíte, tady to je. Přichází s nebeskými oblaky. A chci, abyste si všimli, že nepřijde na zem. Nepřijde na tento svět, jde nikam jinam. Píše se tam, z oblaky nebes přicházel, přiblížil se, všimněte si důkladně, až k věkovitému. Jinými slovy, přišel ke svému otci v nebi.
přivedl Ježíše na oblaku k Otci. Chci, abyste si všimli, že tady jde pracovat na oddělení a stanovení, kdo jsou občané jeho království, protože je ve verši 14 napsáno. Byla mu, to je Ježíši, dána vláda a čest i království a všichni lidé, národy a jazyky jej budou uctívat. Jeho vláda je vládou věčnou, nepomíjivou, také jeho království, jež nebude zničeno. A pokud si to přečtete dál v Danieli 7, píše se tam, že když Ježíš převezme království, převezmou ho svatí, když Ježíš přijde. Přišel čas, kdy svatí obdrželi království. Takže co Ježíš vlastně udělá? Přijde ke svému Otci v nebi, sedí na oblaku, samozřejmě ten oblak reprezentuje anděli, a má provést práci soudu, má oddělit svůj lid, má ukázat, kdo jsou obyvatelé jeho království, a když tu práci dokončí, bude mít skupinu těch, kteří zachovávají Boží přikázání, kteří mají pečeť Boží, která je reprezentována žní země a jsou symbolicky zobrazeni jako město Jeruzalém. Ale je tu další skupina, o které se mluví jako o hroznech, které jsou symbolickým vyobrazením těch vně města. Těch, kdo obdrželi znamení šelmy, ti jsou v písmu nazváni hrozny. To jsou ti, kteří odmítli Boží přikázání, odmítli Boží pečeť. Ti, kteří raději upřednostnili den odpočinku, který, jak jsme studovali, změnilo římsko-katolické papežství. Teď si pojďme o této skupině přečíst ve Zjevení 14 a verších 17 až 20. Toto je jiná žeň, to je sklizeň bezbožných, nebo oddělení bezbožných. Tady ve verši 17 se píše, a další anděl vyšel ze svatyně. A teď opravdu nemáme čas, abych vám ukázal, že toto slovo svatyně nebo chrám, řecké slovo nous, opravdu poukazuje na svatyni svatých v nebeské svatyni. Nemluví se tam o nebeské svatyni. Mluví se tam o svatyni svatých ve svatyni. Takže se píše, a další anděl vyšel ze svatyně, která je v nebi. To se zcela určitě děje v nebi. A také on měl ostrý srp. Vidíte? On jde také žnout. A dál se tam píše, a jiný anděl vyšel z oltáře a ten měl moc nad ohněm. Tento oltář je oltářem kadidla, který byl v tom svatém místě svatyně. A co vlastně ten kněz dělal, bylo to, že dal oheň do kadidelnice a také do něj dal kadidlo a Bible říká, že jak houpal kadidelnicí před pánem, před hospodinem, přimlouval se před Bohem, předkládal modlitby svatých před Boha. To je ten oheň, o kterém je řeč, ten oheň a oltář, o kterém byla řeč tady ve Zjevení, kapitole 14 a verši 18. Ale chci, abyste si všimli, že se něco stane s tím ohněm v kadidelnici. Přichází čas, kdy už se kadidelnice nebude přimlouvat. Bude vhozena na zem, vyjde z ní oheň a bude ničit. Ve verši 18 tedy píše, a jiný anděl vyšel z oltáře a ten měl moc nad ohněm. Mocným hlasem zvolal na toho, který měl ostrý srp. Pošli svůj ostrý srp. A teď si všimněte. A skleď hrozny z vinné révy země. Znovu si všimněte, že ta žeň není na středním východě. Není v nějakém údolí u Jeruzaléma. Píše se tu. Pošli svůj ostrý srp a skliď hrozny z vinné révy země. A pak si všimněte, neboť její plody dozrály. Jinými slovy to znamená, že ti bezbožní jsou bezbožní naplno. Nikdy by se nestali spravedlivými, i kdyby jim Bůh dal dalších milion let. Jsou naplno a totálně, kompletně bezbožní. A tak přichází žeň bezbožných, která je představena dozrálými hrozny, a Bible nám říká, že jsou sbírány všude na zemi, protože hrozny vína jsou na zemi. Všimněte si verše 19. Tu hodil ten anděl svůj srp na zem. Vidíte, tady je to zase. To je globální, celosvětové. Tu hodil ten anděl svůj srp na zem a sklidil vinou révu země. Tady je to znovu.
sklidil vinou révu země a hrozny uvrhl do velikého lisu Božího hněvu. A ten lis byl ušlapán venku za městem a vytekla z něj krev až do uzdy koní na vzdálenost 1600 stádií. Toto se přímo pojí s trojandělským poselstvím, které říká, že kdokoliv uctívá šelmu, kterou jsme identifikovali jako římskokatolický papežský systém, a kdokoliv uctívá její obraz, což jsou ve skutečnosti Spojené státy americké, propojující církev a stát, a nastavující systém podobný tomu, jaký mělo papežství během středověku, a kdokoliv obdrží její znamení, znamení šelmy jsme už důkladně studovali, v Bibli reprezentuje falešný den bohoslužby, kdokoliv uctívá šelmu, její obraz nebo obdrží její znamení, říká se tam, že tito budou pít víno Božího hněvu, které se vylévá neředěné do poháru jeho hněvu. Takže jinými slovy, najdeme tady moment, kdy už bezbožní udělali rozhodnutí, už odmítli Boží pečeť, přijali znamení šelmy a teď jsou sklízeni jako hrozny a padne na ně Boží trest. A tak se tam říká, že je hodil do velkého vinného lisu Božího hněvu. Teď potřebujeme porozumět tomu, že celá tato pasáž zjevení kapitoly 14, verše 14 až 20, ve skutečnosti pochází z pasáže Starého zákona, z knihy Joel. Pokud tedy máte své Bible, zvu vás, abychom šli společně do Joele, kapitoly 4, a přečtěme si verše 19 až 12. Teď mi dovolte říct, jaký tu máme obraz. Ten obrázek je, že boží lidé jsou shromážděni ve městě Jeruzalém a bezbožné národy okolo Jeruzaléma přicházejí do údolí Jošafata, které je mimo město Jeruzalém a přichází sem se záměrem zabít ty, kteří se nachází ve městě. Ale potom je nám řečeno, že Bůh do situace vstoupí a vylije na bezbožné svůj hněv a ochrání svůj lid. To je kontext toho, co najdeme v Joeli 4. kapitole. Takže pojďme číst od verše 9. Volejte to mezi národy. Nachystejte válku. Všimněte si, národy jdou do války. Vzbuďte hrdiny. Všichni bojovníci, ať přistoupí a vyrazí. Překujte své radlice v meče a své vinařské nože v oštěpy. Slabý, ať řekne, jsem hrdina. Pospěšte a přijďte, všechny okolní národy, zhromážděte se tam. A chci, abyste si všimli, že všichni bezbožní se zhromažďují okolo města Jeruzaléma. Ale všimněte si, že ti bezbožní nejsou jediní, kdo se tu zhromažďují. Protože to pokračuje veršem 11. Mluví se o Bohu. Přiveď, Hospodine, své hrdiny. Takže tu máme dvě skupiny, které v této válce bojují. Máte tu národy přicházející proti Jeruzalému a máte tu boží hrdiny, kteří sem přicházejí také. Všimněte si verše 12. Ať se pohanské národy dají do pohybu a vystoupí do údolí Jošafat, což je, jak už jsem zmínil, údolí vně města Jeruzalém. A pak si všimněte, protože tam usednu, abych soudil všechny okolní národy. Pošlete srp, protože žeň dozrála. Pojďte a šlapejte, neboť lis se naplnil. Sudy oplývají, protože jejich zla je mnoho. Bezpočetné davy jsou v údolí rozhodnutí, protože Hospodinův den v údolí rozhodnutí je blízko. Teď si všimněte, že toto je ve Starém zákoně, kde se Bůh zabývá doslovným Izraelem. Mluví tam o doslovném Jeruzalému a mluví o doslovném údolí Jošafata. Ale když přijdete do knihy Zjevení, údolí Jošafat je globalizováno, protože už jsme si řekli, že se tady jedná o celou zemi, jak už jsme o tom četli. A Jeruzalém už tady není ten malý Jeruzalém na středním východě. Jeruzalém je boží lid po celém světě, který je zhromažďován ze všech míst na planetě Zemi. A Bible říká, že tady budou dvě skupiny. Bude tady boží věrný lid, který má pečeť boží a je duchovně zhromážděn v Jeruzalémě, ale je po celém světě.
A potom tu budete mít Babylon, který má znamení šelmy, a ti budou shromážděni okolo Božího lidu, také po celém světě, a budou mít úmysl je zničit. Mimochodem, jestli si vzpomínáte na Zjevení 13, tam se říká, že ti, kteří neuctívají šelmu nebo neobdrželi její znamení, v prvé řadě nebudou mít dovoleno kupovat a prodávat. A potom Zjevení 13.15 říká, že kdokoliv nepřijme znamení šelmy, má být zabit. Jinými slovy, mocnosti země, národu země, se zhromáždí proti Božímu lidu, který zachovává Boží přikázání a má Boží pečeť a je věrný Hospodinu. A Boží lid je zhromážděn v duchovním Jeruzalému, ti bezbožní jsou zhromážděni v duchovním Babyloně. Víte, považuji za velmi zajímavé, že mnoho komentátorů biblických proroctví říká, že Babylon na konci doby nebude doslovný. Babylon reprezentuje Řím, neboli duchovní Řím, neboli papežství, což je globální celosvětový systém. Ale oni nejsou konzistentní. Nejsou s tímto v souladu, protože pokud je Babylon celosvětový neboli globální, tak Jeruzalém, proti kterému Babylon jde, musí být také globální a celosvětový. Platí to pro obě strany. Obě města jsou buď doslovná, anebo jsou obě duchovní. A všimněte si verše 14. Bezpočetné davy jsou v údolí rozhodnutí, protože Hospodinův den v údolí rozhodnutí je blízko. A teď si všimněte, co se ten den stane. Slunce a měsíce zatměly, hvězdy ztratily svou zář. To jsou znamení, že má Ježíš přijít, podle Matouše 24. Hospodin zařval ze Sionu, z Jeruzaléma vydal svůj hlas, nebesa i země se třesou. Hospodin, teď si všimněte, Hospodin je útočištěm pro svůj lid, pevností pro syny Izraele. Proč by Bůh potřeboval být útočištěm pro svůj lid a silou pro děti Izraele? Protože podle této pasáže a Zjevení 14 bezbožní, kteří mají znamení šelmy, kteří budou následovat šelmu, kteří na celém světě uctívají její obraz, jdou proti Božímu lidu, aby ho zničili. Všimněte si verše 17. Poznáte, že já, Hospodin, jsem vaším Bohem a přebývám na Sionu, na své svaté hoře. Jeruzalém bude svatý a cizinci skrze něj již neprojdou. Ten výraz projít skrz znamená útok a pokus o zničení a vyplenění. Verš 18. I stane se v onen den, tady se mluví o tom, jak Ježíš jednou přijde, říká se tam, že jednou bude nové nebe a nová země. Píše se, i stane se v onen den, že hory budou kapat sladké víno, návrší budou oplývat mlékem, všechny judské toky budou oplývat vodou, z Hospodinova domu bude vyvěrat pramen a napojí údolí akácií. Egypt se stane pustinou, to jsou nepřátelé Božího lidu, a Edom se stane pustou stepí. Teď si všimněte, proč Bůh toto způsobí nepřátelům Božího lidu. Píše se tam, kvůli násilí na synech Judy, protože v jejich zemi prolévali nevinnou krev. Juda však, to je Boží věrný lid, Juda však bude obydlen na věky a Jeruzalém z generace na generaci. Takže to je obrázek, jaký najdeme ve Zjevení 14. Ve Zjevení 14 je řeč o trojandělském poselství, které jde do světa. Tato tři poselství se pojí s mocí Božího Ducha Svatého. Toto silné poselství, skládající se ze tří navazujících částí, rozdělí svět do dvou skupin, na spravedlivé a bezbožné. A Ježíš v nebi oddělí tyto dvě skupiny v nebeském soudu. A potom se uzavřou dveře milosti. Bible nám říká, že se bezbožní shromáždí okolo Jeruzaléma. To je okolo Božího lidu, rozptýleném po celém světě symbolického Jeruzaléma. A ti bezbožní budou mít úmysl zničit Boží lid, ale Bible říká, že Bůh svůj lid ochrání a vylije svůj hněv na ty, kteří jej chtěli zničit. Teď si všimněte ve Zjevení 14 a verši 20, že vinný list se nachází vně města. Jinými slovy, tu máte dvě skupiny. Spravedliví jsou ve městě a bezbožní jsou mimo město. Ti, kteří mají Boží pečeť, jsou uvnitř. Ti, kteří mají znamení šelmy, jsou venku. Pojďme si ten verš přečíst. Zjevení 14, verš 20. A ten list, to je, kde je vylit Boží hněv, byl ušlapán venku za městem.
Všimněte si, že ti bezbožní nikdy nezničí ty, kteří jsou v duchovním městě s Bohem po celém světě. Píše se, a ten list byl ušlapán venku za městem a vytekla z něj krev. Vidíte, toto nejsou doslovné hrozny. Ta hroznová šťáva vypadá jako krev a tak se tu používá jako symbol. Píše se tam, vytekla z něj krev až po uzdy koní na vzdálenost 1600 stádí. Říkáte si, počkat, co je to za vyjádření? Najednou tu máte vně svatého města přicházející koně a ti koně tlačí na lis, který reprezentuje bezbožné a krev teče na vzdálenost 1600 stádí. Otázkou je, které je to město a kdo jede na těchto bílých koních? Pravda je taková, že pro odpovědi musíme jít do knihy Zjevení. Které to je město a kdo sedí na tom bílém koni a kdo sedí na bílých koních, kteří šlapou po bezbožných neboli zničí bezbožné? Pojďme do Zjevení kapitoly 19 a verše 11 až 21. Tady najdete kontext války. Na jedné straně máte draka, šelmu a falešného proroka. A ti se chystají k boji proti Ježíši, který přichází s obyvateli nebes. Takže tu máte souboj Krista a jeho andělů proti mocnostem, které jsou zmíněny v poselství třetího anděla. Všimněte si Zjevení 19 a verše 11. A uviděl jsem otevřené dveře a hle, bílý kůň. A ten, kdo na něm seděl, se jmenoval Věrný a Pravý. Spravedlivě soudí a bojuje. Takže si všimněte, že ten, kdo sedí na bílém koni, přichází bojovat. Proč by šel bojovat? Přátelé, je to jednoduché. Protože tyto mocnosti, drak, šelma a falešný prorok, chtějí zničit Boží lid. Bible nám říká, že se drak rozuřil na ženu a jde rozpoutat válku proti ostatku jejího semene, protože zachovávají Boží přikázání a mají svědectví Ježíše Krista. Třetí anděl říká, zde je vytrvalost svatých, zde jsou ti, kteří zachovávají Boží přikázání a víru Ježíšovu. A potom tu hned máte tuto scénu ze Zjevení 14, verše 14 až 20. Takže závěrečný boj má co dočinění s Božími přikázáními, s uctíváním, má co dočinění s tím, zda jste Bohu poslušní nebo neposlušní. Všimněte si verše 12. Ten, kdo je na koni, je identifikován. Jeho oči byly jako plamen ohně a na jeho hlavě měl mnoho diadémů. Slovo diadémata, to je koruna krále. A píše se tam, má napsané jméno, které nezná nikdo než on sám. Je oblečen do pláště pokropeného krví. K tomu se za chvilku vrátíme. Takže ten, kdo je na bílém koni, přichází v šatu pokropeném krví a jeho jméno je slovo Boží, což je zcela jistě Ježíš Kristus. Verš 14. A vojska, která jsou v nebi, vidíte, nepřichází sám. Přichází s dalšími bytostmi, s anděly na bílých koních. Je tady napsáno, a vojska, která jsou v nebi, jela za ním na bílých koních, oblečená do bělostného čistého kmentu. Teď víme, kdo sedí na koních, kteří šlapají vinný lis. Je to Kristus a jeho andělé, kteří přicházejí osvobodit Boží lid, protože národy země se je chystají vyhladit. Já nespekuluji. Všimněte si verše 15. Z jeho úst, to je ten, kdo sedí na bílém koni, vychází veliký ostrý meč, což je symbol jeho slova. Aby jim byl národy, bude je pást železnou berlou. A teď si všimněte tohoto. On šlape lis vína planoucího hněvu všemohoucího Boha. Takže ten na bílém koni a ti, kdo ho na bílých koních doprovází, jdou dělat co? Jdou šlapat po vinném lisu. Toto ve Zjevení 19 je vysvětlením Zjevení 14 a verše 20, kde se mluví o koních šlapajících po vinném lisu vně města a krev vytekla z lisu. To je symbolické vylíčení Ježíšova příchodu, aby zničil bezbožné, protože chtějí zničit jeho lid, který je s ním ve smluvním vztahu.
A potom si všimněte verše 16. Na plášti a na svém boku má, to je Ježíš, napsáno jméno Král králů a Pán pánů. A teď si všimněte, proti komu jde bojovat. Je napsáno, a uviděl jsem šelmu a krále země i jejich vojska. A za chviličku uvidíte, že tu je i falešný prorok. A uviděl jsem šelmu a krále země i jejich vojska zhromážděná, to jsou stejné mocnosti, které jsou zmíněny v trojandělském poselství, aby rozpoutali válku proti tomu, jenž seděl na koni a proti jeho vojsku. Takže tato válka je mezi Kristem a jeho anděli a bezbožnými a armádami země. A potom je ve verši 20 napsáno, ale šelma byla zajata a s ní i falešný prorok. Vidíte, tady jsou mocnosti zmiňované v trojandělském poselství, který před ní činil znamení, jimiž svedl ty, kdo přijali znamení šelmy a kdo se klaněli jejímu obrazu. Ti dva byli zaživa uvrženi do ohnivého jezera hořícího sírou. To je v trojandělském poselství také. Je psáno, kdokoliv přijme znamení šelmy a uctívá šelmu, bude potrestán ohněm a sírou božího hněvu. Takže víme, že se tato scéna pojí s trojandělským poselstvím. Verš 21. Ostatní, to je ostatek, který zůstal po prvním příchodu Ježíše, ostatní byli zabiti velikým mečem, který vyšel z úst toho, jenž seděl na koni, a všichni ptáci se nasytili jejich těly. To se stane, když se Ježíš ve skutečnosti vrátí na planetu Zemi. Je tu už jen ostatek ke zničení, protože předtím rány zdecimovaly a zničily mnoho lidí na planetě Zemi. A když Ježíš přijde, je tu už jen ostatek, který má být zničen. Teď si všimněte, že Bible Ježíše vyobrazuje symbolicky jako oblečeného do šatu, namočeného v krvi. Jinými slovy v červeném šatu. Tam se neříká, že když Ježíš přijde, přijde se svou krví zachránit lidi. Přestože je pravda, že přijde zachránit lidi od vyhlazení. Bible vysvětluje, že důvod, proč má Ježíš rudé roucho, je, že jde šlapat vinný lis. Teď nevím, jestli víte, co je vinný lis, ale na některých místech v Itálii je pořád používají postaru. Dají dovnitř zralé hrozny, dalo by se říct, že je to takový větší bazének, a potom jdou dovnitř a začnou šlapat na ty hrozny, aby udělali šťávu, a to je vinný lis. A mimochodem, Bible říká, že lidé někdy zpívali písně, když ty hrozny šlapali. A samozřejmě, jak šlapali po hroznech, hrozny se rozprskly a jejich oblečení z toho šlapání zrudlo. Toto je ten obraz. Obraz, že Ježíš přijde zničit ty, kteří by jinak zničili jeho lid. Tento obraz pochází z Izáše 63 z verše 1 až 4. Kdo to přichází z Edomu? V rudém rouchu z Bozry. Kdo je ten velebný ve svém oděvu, který kráčí ve své velké síle? Tady přichází odpověď. Já, který mluvím spravedlivě, mocný k záchraně. Takže kdo je podle tohoto ten, co přichází z Edomu v rudém rouchu z Bozry? Kdo je ten velebný ve svém oděvu? Píše se tam, Bůh odpovídá, já, který mluvím spravedlivě, mocný k záchraně. A pak je tam otázka, proč je tvůj oděv krvavě rudý a tvé roucho jako toho, kdo šlape v lisu? Vidíte? Tady to je. Jeho šat je rudý, protože šlape ve vinném lisu. A pak vysvětluje proč. V kádi vinného lisu jsem šlapal sám. Protože Ježíš přišel a trpěl Boží hněv. On pil z kalicha Božího hněvu. Udělal to pro každého na planetě Zemi. Ale pokud odmítnete přijmout Ježíše Krista, který pil z kalicha Božího hněvu místo vás, pak budete muset vypít Boží hněv, víno Božího hněvu sami. A Ježíš nechce, aby si tím kdokoliv musel projít. Chce, aby každý činil pokání a přišel k Ježíši, aby mohl prožít spasení. A tak se píše ve verši 3. V kádi vinného lisu jsem šlapal sám a nikdo z národů se mnou nebyl. Protože Ježíš ve skutečnosti trpěl sám.
A pak je psáno, šlapal jsem je ve svém hněvu a pošlapal jsem je ve své zlobě. Tady je řeč o tom, co se má stát v budoucnu. Ne doslovně, ale symbolicky. Mluví se tam o zničení bezbožných. A dál se píše, jejich šťáva stříkala na mé roucho, celý oděv jsem si poskvrnil. Neboť v mém srdci byl den pomsty a přišel rok mého vykoupení. Takže si všimněte, že přijde zachránit své vykoupené. Někteří lidé říkají, no, pastore Bore, to je celkem drsný popis. Chcete říci, že Ježíš přijde zničit bezbožné? Jak by mohl milující Ježíš zničit bezbožné? Dovolte mi to vysvětlit, abyste tomu mohli porozumět trochu lépe. Jan 3:16 říká, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného jednorozeného syna. Jinými slovy, přišel Ježíš na tento svět, aby trpěl za každý jeden hřích, který byl kdy na planetě Zemi spáchán. V zásadě Ježíš na kříži zaplatil za každý hřích, který byl kdy spáchán, je spáchán a bude spáchán v budoucnu. Takže si řeknete, počkat, tím pádem bude zachráněný každý? Ne, protože ten stejný verš říká, že každý, kdo v něho věří, nezahyne, ale bude mít věčný život. Jinými slovy se musíme dožadovat toho, co pro nás Ježíš vykonal. Musíme se dožadovat daru, který za nás zaplatil a pokud ne, zahyneme. Tady v Janovi 3:16 se neříká jen to, že Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, ale také se tam říká, že kdokoliv v něj věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vidíte, vážení, co se stane na konci času podle popisu ve zjevení je, že bezbožní shromáždění všude po světě, kteří mají znamení šelmy, jinými slovy si vybrali neposlušnost Božím přikázáním, konkrétně 4. přikázání, které říká, že bychom měli zachovávat sobotu jako den Božího odpočinku. Bible říká, že budou shromážděni ve vinném lisu, což symbolicky reprezentuje místo, kde jsou bezbožní shromáždění proti Božímu lidu, a to bude v celosvětovém měřítku. Budou shromážděni proti těm, kteří mají pečeť Boží, proti těm, kdo zachovávají Boží přikázání, kdo jsou věrní Bohu, kdo budou zachovávat jeho svatou sobotu, i kdyby čelili smrti. Co byste teď očekávali? Čekali byste, že Ježíš jednoduše bezbožným dovolí zničit jeho lid a vyhladit je ze země? Nebo předpokládáte, že pokud tito lidé s Ježíšem uzavřeli smlouvu, pokud přijali Ježíše, pokud jsou mu věrní, zachovávají jeho přikázání, myslíte, že by Bůh proto, aby byl věrný své smlouvě, vstoupil do situace a zničil ty, kteří chtějí zničit jeho lid, takže je zachrání? Samozřejmě. Ježíš dal těm, kteří chtějí jeho lid zničit, šanci k záchraně. Ale oni tu příležitost odmítli. Ta záležitost se vyjasňuje. Bylo jasně pochopeno, že Boží pečeť reprezentuje zachovávání Boží svaté soboty. Bylo jasně pochopeno, že znamení šelmy je zachovávání dne, který byl změněn římskokatolickým papežstvím. Tyto záležitosti byly každému na planetě Zemi jasné a přesto si někteří lidé v plnosti světla vybrali pokračovat v zachovávání dne odpočinku, který nebyl od počátku Bohem stanoven. A tak v zásadě Ježíš přichází na tuto zemi, aby zničil bezbožné, protože jinak by bezbožní zničili Ježíšův lid. Mohl bych vám dát příklad. Ve Starém zákoně příkladný pastýř, samozřejmě kromě Boha, ten je příkladným pastýřem, ale po lidsku řečeno byl dobrým pastýřem ve Starém zákoně David. Byl představen jako příkladný pastýř, neboli ideální pastýř. Víte, když lev nebo medvěd přišel zabít jedno z malých Davidových jehňátek, co David udělal? No, vy víte, co udělal. Bible říká, že šel po medvědu a šel po lvu a zaútočil na medvěda a lva a zabil je, aby mu nezabili jeho malé jehňátko. Myslíte, že David konal správně? Víte, David by mohl říci, víte, boj lva a medvěda, to je proti beránkovi a nemá to se mnou nic společného, ať toho beránka zabijí. To by nebylo moc hezké, že? Protože ten beránek byl Davidův. A aby ten beránek přežil, bylo nutné, aby do toho David vstoupil a zničil lva a medvěda, kteří chtěli malého beránka zabít. A tak to bude i na konci času. Bůh bude mít lid, který je jeho ovcemi, jeho beránky. Mají pečeť Boží na čelech, zatímco bezbožní jako řvoucí lvy přijdou a budou chtít Ježíšův lid zničit.
Takže Ježíš řekne, hej, nedotýkejte se mých jehňátek, nezabíjejte mé beránky. Pokud se o to pokusíte, budu se do toho boje muset zapojit. Bible říká, že Ježíš je hlavou a jeho církev je tělem. Poslouchejte, když bezbožní přijdou zaútočit na Ježíšovo tělo, ve skutečnosti útočí na hlavu. Útočí na Ježíše a Ježíš musí zakročit, aby svůj lid zachránil, protože musí být věrný své smlouvě. Jeho lid s ním navázal smluvní vztah. Teď si pojďme přečíst Jeremiáše 25, verše 30 až 38, kde máte další obraz symboliky vinného lisu. Ve verši 30 je napsáno, ty však jim prorokují všechna tato slova a řekni jim, Hospodin zařve z výšin, ze svého svatého příbytku vydá svůj hlas. Hlasitě zařve nad svou pastvinou. Rozkřičí se. Vzpomínáte, že když Ježíš přichází v 1. Tesalonickým 4, začne volat, bude mluvit hlasem archanděla. Takže se tam píše, rozkřičí se jako ti, všimněte si tohoto, jako ti, kdo lisují hrozny na všechny obyvatele země. Hukot proniká až do končin země, protože Hospodin vede spor z národy. Soudí každé tělo a ničemi vydá meči, je Hospodinův výrok. Toto praví Hospodin zástupů. Hle, od národa k národu vychází zlo. Dává se do pohybu velký vichr z nejvzdálenějších částí země. V onen den budou Hospodinem pobití ležet od jednoho konce země až na druhý. Nebudou oplakáváni, nebudou sebráni ani pohřbeni. Budou jako hnůj na povrchu země. A tady je speciální skupina, se kterou má Bůh spor. Všimněte si, co najdeme ve verši 34. Naříkejte pastýři, křičte, válejte se v prachu, vznešení předáci stáda. Mluví o vedoucích Izraele, představených Izraele, protože se naplnili dny pro vaši porážku a rozptýlení, padnete jako vzácná nádoba. Zmizí útočiště pro pastýře i únik pro vznešené předáky stáda. Všimněte si, že Boží spor je proti těm, kteří neochraňovali jeho ovce, kteří dokonce možná své ovce svedli, kteří řekli svým ovcím, že zákon byl přibit na kříž a není už potřeba, aby křesťané světili sobotu, protože ta byla pro Židy. Ve verši 36 se píše, slyš volání pastýřů a nářek vznešených předáků stáda, protože Hospodin ničí jejich pastvu a pokojné pastviny jsou spustošené kvůli Hospodinovu planoucímu hněvu. Opouští svou skrýš jako mladý lev, jejich země se stala předmětem hrůzy kvůli krutému meči a kvůli jeho planoucímu hněvu. Toto jsou živé obrazy zničení bezbožných, kteří chtějí zničit Boží lid, který uzavřel s Bohem smluvní vztah. Teď si musíme přečíst jednu poslední věc, než toto dokončíme. Co těch 1600 stádií? Dovolte mi nejprve poznamenat, že to, co teď přečtu, není z Bible, je to z apokryfu, ale ukazuje to představu koní šlapajících po vinném lisu a brodění se v krvi, což je běžný symbol používaný v tehdejší době. V 1. Enochově kapitole 100 a verši 3. Mimochodem, toto není inspirováno, jen vám chci ukázat, že něco takového existovalo v době, kdy psal Jan. Tam se píše, kůň bude kráčet v krvi hříšníků až po jeho hruď. Vidíte, je tu podobnost se zjevením 14. A vůz se ponoří až po povrch. V těchto dnech andělé, vidíte, že to dělají andělé, v těchto dnech andělé se stoupí do tajných míst, zhromáždí na jedno místo všechny, kdo napomáhali hříchu. A my víme, že to je vinný lis. A nejvyšší povstane v ten den soudu, aby pronesl velký soud nad všemi hříšníky. Takže tyto obrazy v těch knihách byly už za dob, kdy psal Jan. A co tedy těch 1600 stádií? Faktem je, že Bible, zvláště v knize Zjevení, zdůrazňuje čísla, která nejsou doslovná, ale vyjadřují něco mnohem většího, něco univerzálního.
1600 je 4x4 krát 100. Číslo 4 je číslo univerzality. 4 úhly země. Ale Jan, inspirovaný Duchem Svatým, zdůrazňuje číslo 4, násobí 4 krát 4 krát 100, aby vyjádřil, že vinný list pokryje celou zemi. To samé Bible ve skutečnosti dělá u 144 tisíc. 144 tisíc je 12 krát 12 krát tisíc. Jinými slovy, to reprezentuje mnohem větší skupinu než doslovných 144 tisíc lidí. Takže v základu je 1600 stádií zesílený násobek 4, což reprezentuje fakt, že bezbožní budou ve vinném lisu k nalezení globálně. Celosvětově budou obklopovat boží věrný lid, který je v duchovním Jeruzalému v globálním neboli celosvětovém měřítku. Teď tu mám zajímavý komentář od Jamesona Fasseta a Browna. Je to velmi známý biblický komentář. Není napsán adventisty sedmého dne, ale uchopili v něm tu myšlenku, že 1600 reprezentuje něco, co se stane celosvětově. V komentáři se píše toto. 1600 mocně na 4x4 krát 100, vysvětlují to jako čtyři strany, sever, jih, východ a západ svaté půdy, neboli světa. Je tu naznačena univerzalita celosvětového zničení. Takže vlastně říkají, že 1600 stádií reprezentuje zesílené číslo 4, které symbolizuje fakt, že toto se bude dít globálně v celosvětovém měřítku. Není nutné, abychom se kvůli naplnění těchto proroctví dívali na doslovný Střední východ. Ten závěrečný problém nebude Židé proti Rusům a Arabům nebo Palestincům. Závěrečný problém nemá co dočinění s ropou na Středním východě. Závěrečný problém se netýká politiky. Závěrečný problém je jen o tom, jestli máte pečeť Boží nebo znamení šelmy. Jestli posloucháte Boží přikázání, nebo je neposloucháte. Jestli uctíváte Boha v jeho svatý den, nebo uctíváte den, který ustanovila šelma jako falešný den uctívání. Jinými slovy, poslední záležitosti nebudou materiální, nebo finanční, nebo ekonomické. Budou mít co dočinění s hlubokými duchovními věcmi. Koho posloucháte, koho uctíváte, rozhodne o tom, na které jste straně. A já se modlím, abychom, když přicházíme k závěru tohoto studia, fascinujícího studia ze zjevení 14. kapitoly, verše 14 až 20, abychom se všichni rozhodli uctívat Boha, poslouchat Boží přikázání, zachovávat jeho svatou sobotu, ne protože musíme, ne protože jsme donuceni, ne abychom si zasloužili spasení, ale protože milujeme Ježíše. A protože ho milujeme, chceme ho poslouchat.